Tak tohle je sada na brouších nožů, je to KMFS, Czech Republic Sharpener, je komplet vyráběná v České republice, je v takovémhle plastovém kufříku. Kufřík odevřeme, najdeme tam dva držáky broušků, svirku pro připevnění sady ke stolu, příslušenství, kde je vlastně klíč a měrka úhlu, těleso broušku. Pod molitanem najdeme diamanty, různých zemitostech a můžeme doplnit kůže na obtahování ostří. Sadu pro použití položíme na kraj stolu svirkou. Za vyfrezovaný otvor přitáhneme tak, aby se svirka vůbec nehýbala. Nůž vložíme do svirky do horní části takhle a horním šroubem lehce přitáhneme. Spodním kontrašroubem jako nástrojářskou svirkou roztáhneme tak, aby se nůž vůbec nepohnul. Tam velká páka, takže opravdu stačí s citem a nůž drží perfektně. Do držáku brousku při broušení vložíme prvně nejhrubější kámen, to je ten s nejmenším číslem. Tady to je diamantový kámen 200. Nasadíme držáky brousku na budoucí tyčky. A teď nastavíme úhel, na jaký už chceme nabrousit. Buď to se držíme původního úhlu ostří, nebo použijeme měrku úhlu a ta se používá tak, že vlastně její levou hranu přiložím na začátek závitu a pravá hrana, vlastně výřez, mi ukáže na matce, jaký úhel docílím. Všechny úhly, co jsou vygravírované, jsou vrcholové úhly. Není to pravý úhel zvlášť, není to levý úhel zvlášť, je to vrcholový úhel, jaký na ostří dosáhnu. Nastavování úhlu probíhá tak, že vlastně otáčím pravým nebo levým kolečkem, jak se tomu líbí, protože je to svázaný šroub, tak je úplně jedno, kterou stranu otáčím. Ten vlastně vodící závit se mi každou jednu otáčku 360 stupňů zajistí odpruženou kuličkou, takže krok 1,5 mm na levé a pravé straně svázaně. Nastavím si úhel, který chci. Já na tomhle noži bych preferoval 45 stupňů. Teď jsem na 45 stupních. Někdo brousí proti ostří, někdo brousí po ostří, je to vcelku jedno u nejhrubšího kamene. Vytváří se jehla, někdo říká, že ta jehla se vytvářet nemá, někdo ji pak odlamuje, je to jedno. Brousím vlastně takhle, já to ukážu proti ostří. Je to jednoduchý, ten pohyb, který po prvních dvou nožích se naučíte a pak už brousíte pořád stejně. Já ten úhel na tom noži udržu, takže není to žádný stavu. Já už jsem dosáhl vlastně rovnoměrného přejetí kompletně celé fazety. Výměna kamenů probíhá takhle. Zmáčknu klapku, vytáhnu kamen, zmáčknu klapku, vytáhnu kamen, nemusím držáky sundávat tyček. Vezmu jemnější kámen, v tomhle případě je to diamantový kámen 500. To samý na druhou stranu. A opět proti ostří. No, můžete si všimnout, že to má malinko jemnější zvuk, se to ostří už jen vyvazuje, není to třeba moc stavný. No, opravdu jen to takhle přejedu. Je to i slyšet, je to i cítit, že ten kámen už pak jen klouže, když už nebere nic dalšího, když to srovná. Změním kámen, použiju diamantový kámen 800, levý držák, pravý držák a zase proti ostří. Zase je to slyšet, že už to jde úplně jinak. Vyhladím vlastně ty vzniklé stopy. Tady si dám víc na čas, pojedu ke konci menší silou, aby to ostří bylo jemnější. A vlastně už teď mám pěkné ostří, ale ještě to dotáhnu kůži. Je to kůže se mnou brusnou pastou. Kůži nikdy nejedu proti ostří, takže vlastně po ostří. Když se s tím chvilku vyhrajete, na tom ostří vám to udělá zrcadlo. Jo, zase.
čím u toho vydržíte, tím líp. Vytváří to opravdu mikrokonvex, to je pravda, ale jestli je to pro nebo proti, to ať se rozhodne každý sám. Dá se použít i balza, já radši používám kůži, protože rychleji dosáhnu toho ostří, co potřebuju. Já ještě vlastně celou fazetu nejvíc zabírám na konci a na začátku fazety. Teď už povolím tak, že vlastně spodní šroub utáhnu. Spodní šroub povolím. Nevím, jestli to má cenu ukazovat, muž holí perfektně, jo. Takže je to opravdu chvilka, zajistím si to, že fazeta je z obou stran úplně stejná. Neseberu toho materiálu opravdu víc, než musím. Jakmile se potkám z pravý a z levý strany, skončím, ostří nevyhřeju, beru s citem, je to šetrný k nožům, je to rychlý a navíc nehrozí, že mi nůž poškodí nějaký amatérský brusič, který se tím živí, že?